Nice. Já jsem Los Carlos a už podle názvu videa asi víte, že tohle bude takové hodně speciální. Na natočení tohohle videa jsem čekal půl roku. A to fakt nekecám, protože dneska je 18. března a ty karty jsem objednával 25. října. Takže když si to dáte plus minus do kalkulačky, tak je to fakt skoro půl roku. Tady to mám. Ten balíček mi fakt přišel teďka. Teď jsem přišel ze školy, viděl jsem na schodech balíček a říkám si, oh boy, mám tady novou lásku prostě. Takže jsem prostě jenom přišel, hodil aktovku do kouta a zapnul jsem si kameru. Protože vás nechci prostě až tak strašně moc napínat, tak si to jdeme prostě rovnou teďka hned otevřít. Tak. Mám tu nůž připravený a jdeme na to. Tak, nevím, jak se do toho úplně přesně dostat. Tak, tak nevypadá to, že by to někde šlo. Tak. Tady vypadá, že to jde docela dobře načít, ale i tak si trošku pomůžeme. Tak, super. Nevím ani v podstatě, proč ten nůž mám, on je strašně tupý. Tak, yes. Tak, bublinková folie, jenom sračky. Nechci, nůž už asi taky potřebovat nebudu. Tak, to máme další odloženou věc. Tak. A tady máme teda hlavní bod programu, pěkně zabalený v bublinkové folii. Tak. Tak. A je to venku. Dámy a pánové, ke dnešnímu dni mi přišly nové Cardistry Pulse karty od Cardistry Touch. Jejich balíček Origin, a.k.a. tady tenhle, který už mám docela dost jako krabičku, tak ten patří k asi mému úplně nejoblíbenějšímu balíčku. Je fakt asi jeden z těch, které miluju nejvíc. A dneska mi přišly v podstatě úplně ty samé karty, ale s novým designem, který je fakt krásný. Ty jedny teda nejsou moje, ty jsou pro tátu, ale tady tyhle ty dvě krásky, ty už moje jsou. Znamená, že já táto vynechám ten jeho a rozděláme si tady tyhle ty dvoje. Mám samozřejmě svoje super unboxovací kalhoty, jak už jste mohli vidět u minulého unboxingu na karty. Tak, jako první si otevřeme tady tyhle, a to z toho důvodu, že tady těchhle balíčků, tady těch modrých, je vytištěných jenom 2500 kusů, to znamená, že mají docela cenu, nějakou vzácnost, nějakou hodnotu, takže ten si otevřeme jako druhý, protože prostě watch time a musíte si na ten vzácnější počkat. Asi zatím k tomu nebudu moc říkat, nemám nějak extrémně co, folie působí docela normálně, možná s tím rozdílem, že vůbec netuším, kudma se do toho leze, i když tady vidím ten pásek. A, pozor, mám to? Mám to? Yes. Tak. Oh shit. A pokud někdo z vás má první edici Cardistry Touch karet, tak víte, že ta krabička je prostě naprosto geniální. A teď nemyslím jenom tím otvíráním, které si za chvilku ukážeme, ale tím, že je i skvěle robustní, tvrdý papír, krásný potisk, jo, neleskne se nějak, jako že by na ní byla nějaká folie lesklá nebo takhle, ale i tak je úplně nádherná. Právě to, že na ní není zlesklá, je taková jakoby matná spíš, tak to je strašně super a já tady tenhle design miluju. Co se týče teda barev vybrané pro tuhletu edici karet, tak miluju ty zelené jednotlivé prvky, protože to je opravdu, že to je fakt jako naprostá krása. Dokonce teď si všímám, že tady jsou i nějaké jakoby modré, ale to není tak výrazné. Nejvýraznější je fakt ta oranžová, červená a tady ta zelená. Tak podíváme se na nejhustější otvírání balíčku ever. Otvírání zůstalo teda stejné jako u předchozích verzí, jo, takhle. Říká se tomu Swivel Box a je to jedna z nejoriginálnějších krabiček, kterou jsem kdy viděl. Super.
Krabičku dáme stranou a podíváme se teda na ty samostatné karty. Tohle je jeden z mála balíčků, ve kterém vám přijdou i karty přímo v obalu a nejenom v krabičce, která je obalená. Což je vlastně ve finále super, protože karty se tolik neponičí a jsou víc izolované od prostředí třeba při přepravě. Tak, tady jsem zjistil docela rychle, jak se do toho leze. Tady to šlo pěkně. Tak, se to oddělám. Tak. Jako první se podíváme na tady tyhle ty karty. Tak, tady máme vizitku Cardistry Touch firmy a z druhé strany máme napsané, že to, co právě držíme, je vlastně balíček karet udělaný speciálně pro Cardistry a úplně z ničeho. To znamená, že museli začít v podstatě od nuly, když chtěli tenhle ten balíček udělat. Je tady popsané, co všechno se proto muselo udělat, pro ten balíček. Podle mě asi úplně nejúžasnější věc tady z tohohle je, že se proto kovají úplně speciální čepele, které to v té fabrice řežou na jednotlivé kusy, aby se ty karty potom do sebe líp třeba dávaly při ferošaflech a takovýchhle věcech. Takže to je vizitka. Tak další taková jakoby reklamní karta je tady tahle, což je jedna ta karta z toho modrého balíčku. Což je super, protože když si koupíte 51 těchto balíčků, tak získáte jeden kompletní takovýhle balíček. A ano, říkám 51, což je další specialita tohohle balíčku, a to proto, že tady je jenom 51 karet, aby se usnadnili právě ferošafly. A my se už teda podíváme přímo a krásně na tady tenhle ten skvost. Tak napřed vám teda ukážu rub té karty, ten jste mohli vidět už víceméně na té krabičce, ale vypadá takhle. Napřed vám teda ukážu rub té karty. To je hrozně podobné krabičce. Líbí se mi to, že tady jsou jakoby světlé prvky, ale i tak je tady hodně černé, takže se tak jako pěkně mixuje. Ony byly uvedené tady tyhle karty už i jako tmavější přímo, že jako nějaké temnější, než byly ty původní originky, které byly z většiny bílé, nebo měly hrozně moc bílé a takové strašně zářivé prvky. Ale jako je to úplně naprosto krásné a skvostné. Z druhé strany máme teda nesouměrnou kartu, jo, není souměrná po žádných osách, alespoň ne ve jejich středové části, jinak relativně ano. Což je zajímavý tah od Cardistry Touch a zároveň tím, že to není úplně jako nějak drasticky nesouměrné, tak se vyhneme nějakým strašným problémům při Cardistry nějakých fluriších. Protože někdy prostě je lepší mít ty karty souměrné. Samozřejmě nebudeme svědky žádných úplně brutálních flurišů, ve kterých se právě tohle efektu využívá, ale myslím si, že to až tak nevadí. Moje úplně první springa tady s tímhle balíčkem, jo? Co můžu říct po jedné sprinze je to, že karty jsou přesně jako originky, už tak jako lehce prolomené, jo? To je super. Jsou docela dost měkké, ale i tak jsou docela pořád jsou docela pevné, i navzdory tomu, jak měkké jsou jako balíček celkově. Mám pocit, že možná originky byly lehce měkčí, ale to nemůžu říct úplně objektivně, protože ty jsem dostal před rokem a půl. Víceméně asi ty karty budou stejné, takže i ta tvrdost toho balíčku bude velice podobná. Teďka vyzkoušíme výš, abyste viděli, jak to vypadá v rozvinuté z obou stran. Ty vole. To je tak strašně pěkné. Wow. Já si to musím ještě jednou, omlouvám se. Wow. Je super, že když to rozvinete dobře, tak máte tady ještě jednu, tady tuhletu zelenou linku. Kromě toho, že tady máte tuhletu různobarevnou. Musím říct, že tady tohleto je absolutně úžasné a prostě je radost na to se dívat. Ještě z té druhé strany si to takhle rozvineme, abyste to viděli. Tak. Teďka přijde ta pravá výzva a budu dělat vějíře na druhou ruku. Tak. Omlouvám se, neumím moc dobře vějíř na druhou ruku, ale můžete vidět, že je tu docela pěkný takovýhle design. Vypadá to fakt
moc hezky při vějířování na téměř jakoukoliv stranu. Ještě to rozvineme na druhou stranu do vějíře na lícech těch karet a to vypadá takhle. Taky můžete vidět, že ten efekt tady je úplně jiný, že ano? Logicky, protože ty rohy nejsou stejné. A samozřejmě i tady vytváří se ten obrazec na té vnitřní straně toho vějíře. To máme asi splněné všechno po té přímo grafické stránce tohohle balíčku. A co se týče teda toho, jak se s tím balíčkem zatím manipuluje, tak jsem docela spokojený. Nedělal jsem s tím teda žádné pekitka, šílené ještě. Ale zatím se mi to zdá docela fajn. Co můžu zatím říct je to, že až si je trošičku opotřebuju, tak budou úplně úžasné, protože jako nové se zatím chovají až moc dobře. Zatím je to fakt strašně nový balíček na to, aby s ním dělal nějaké až tak strašně komplikované věci a dělal je dobře, protože to strašně klouže ten balíček a je to až nepraktické, jak moc mi přijde, že teďka klouže. Prostě bude potřebovat lehce opotřebovat a ochodit, aby se dostal do té nejlepší kondice, v jaké může být. Pokud se mi tyhle karty budou fakt hodně líbit, tak si koupím ještě jeden ten balíček. Já to teďka schovám, ten balíček, a podíváme se na ten druhý, na ten modrý. Po zkušenostech z minula už vím, kde to načnout. Fajn. Tak, folii pryč. Samozřejmě tady se budu vyjadřovat hlavně k té grafické stránce toho balíčku. Bude mi docela jedno už jakoby, jak strašně dobře se ty karty drží a takhle, to jsme si řekli a ten papír je úplně stejný, tady jde fakt jenom o to, že ten tisk je jiný. Fajn. Zase máme tady kartu, která je reklamní, tu už jsme si viděli, takže tu můžeme dát pryč, ale máme tady kartu, která nám říká, co tohle je za balíček a říká nám to, že tohle to je Blue Edition, jeden z 2,5 tisíce vytisknutých světově s tím, že dotisky už nebudou. Zároveň tyhle ty karty už jsou vyprodané, takže už se vám je podaří sehnat jen a pouze někde na e-shopech nebo od lidí, kteří si je koupili. Omlouvám se, nemohl jsem si odpustit Springu. Nicméně už se teda opravdu podíváme i na samostatný grafický design tohle balíčku. Takže vypadá asi nějak takto. Je to úplně to samé, ten design, ale jsou tady pozměněné barvy. Působí to tak lehce víc neonově a tak jako tmavě, jo. Tím, že tady ty barvičky nelezou z toho tak strašně zářivě, tak to působí víc tmavě. To znamená, že pokud Cardistry Touch mysleli tím, že ty balíčky jsou temnější tím, že udělají tenhle balíček svým způsobem, tak povedlo se, tenhle balíček je opravdu o hodně temnější, než byl Cardistry Origin. Ve vějíři vypadají asi nějak takto. Já to ještě tady, ať to víc jde vidět, ten design, takhle to upravím. Tak, můžete vidět, že to má takový pěkný modrý nádech tady na téhle straně s tím fialovým pruhem, co mi líbí. Při rozvinutí na druhou stranu dostaneme takovou docela zajímavější kombinaci. Omlouvám se, jestli se to nějak strašně leskne. Si vykřivím ruku. Tak. Tady ty rohy mají strašně nesourodé barvy pro sebe. Jo, je tady červená, modrá, fialová, šedá, béžová, taková divně oceánová a hnědá. Nebo hnědo-oranžová. Což jsou prostě barvy, které se k sobě fakt docela nehodí, ale dodává to tomu, je to jiné a vůbec to není prostě špatně, že to je jiné, jo. Tak, teďka líce. Musím říct, že tohle je fakt nádhera. Tohle je fakt brutální masterpiece. Omlouvám se za to, že se mi to dole rozjíždí, ale s tou rukou takhle vykřivenou to fakt nedokážu o moc líp. Ale jak můžete vidět, tak tohle je fakt topka. No a při rozvinutí na druhou stranu to vypadá takhle.
což je fakt krásné. Tady tohle, to je... Nevím, co k tomu říct, protože všechny pozitivní slova v tom smyslu už jsem použil, prostě je to fakt krása a tady tohle se mi neskutečným způsobem líbí. Opravdu hrozně moc. Je trochu smůla, že já dělám vějíře pouze na tuhletu stranu, to znamená, že jsem pouze na tady těchto rozích, ale tady tyhle vypadají taky docela dobře. Jak už jsem říkal, karty mají úplně stejné vlastnosti jako ten předchozí balíček, protože ten papír je stejný, jenom je jiný tisk a je to opravdu skvělé dílo. Jak už jsem říkal, tohle jsou asi fakt nejoblíbenější karty, co se týče mě. Myslím si, že na Cardistry o nic moc lepší karty neseženete, i když si koupíte třeba Virtuosa nebo Fontány, nebo já nevím, nějaké Anyonky. Tyhle ty karty jsou za mě opravdu jeden z nejkvalitnějších balíčků, co můžete na Cardistry sehnat obecně. Mně už teda nezbývá asi nic víc, než vám poděkovat za zhlédnutí. Všechno, co jsem řekl, už jsem asi řekl. Všechno, co jsem okusil zatím, tak bylo jenom pozitivní, co se týče těch karet. A pokud se i vám tady tohleto video líbilo, nezapomeňte dát like, nebo třeba odběr, pokud ho ještě nemáte. Pokud se vám tady něco nelíbilo, prosím, možnost dislike je tam taky, ale radši napište, co jsem tu udělal třeba špatně, nebo co byste chtěli zlepšit na tomhle kanále. A samozřejmě se mějte krásně a uvidíme se u dalšího videa. Bang!